Čau, já jsem Albert. Čau, já jsem Knedlík a máme tu novýho spolupracovníka. Ahoj. Představ se. Já jsem Moročálí 364, natáčím let's playe, vlogy a tak dále. Mám přibližně 103 odběratelů, vlastně přesně 103 odběratelů. Ano, rozhodli jsme se zrovna pro něj, protože se nám zdal jako jeden z lepších let's playerů asi. Protože jako, co jste psali, tak jsme za to rádi. Chtěli jsme vás vybrat víc, ale zase jako, nevím no. Tohle to je ideální typ. Děkuju. Tak no a o čem dneska budeme kecat? Co se plánuje do budoucna? To už víte z minulého vlogu. Teda ne vlogu, stolku. Že se chystá nová mapa za 100 odběratelů. Teďkon do té doby, než bude 100 odběratelů, tak budou akorát mapy z mulťáků, z Minecraftů a možná nějaký ty FTPčka a možná, že i Vovka časem vychází. Vovka natočíme dneska. Aha, tak fajn. Ale tak to nejdřív musím splnit ty questy, co tam mám. Takže takhle. Doufáme... Kruci, proč kecám furt jenom já? Protože nás nepustíš ke slovu. Tak promiň, drž mu mluv. Vůbec nevím, jakou free-to-play hru nahrávat, tak nám napište do komentářů. Ne, Už jsme dlouho žádnou nenahráli. No právě už 2 týdny nic, ten týden to bude asi stejný, protože... Tenhle týden nahrám aspoň Vovka. No, protože to nějak vůbec nemáme rozvrhnutý, jako kdy co budeme natáčet. Ale... No. Já bych chtěl navrhnout, jestli máte trošku lepší počítače, Call of Duty Modern Warfare 3 multiplayer, jestli vám jde. No, já mám mulťák, že jo, nebo jako mám MVčka. Takže jako bez problémů, ale asi bych neutáhl natáčení. Tam koupím jenom BFK. To bych mohl natáčet já, třeba. No tak fajn. Ale ono je tam vlastně v tom natáčení přímo, co? V kodech. Že tam máš nějaký nastavení natáčení. Jo, myslím, tak o tom teda nic nevím. Já mám dem, že ono, že se to nějak jako... Se ti ukládají ty záznamy frapsu, no. Se ti ukládají ty záznamy z toho kola jednoho. No. Tak to bychom jako mohli klidně, jo. No a to nemám koupený. No. Já se omlouvám. Jsme zpátky, Knedlík si musel odskočit. No, já se omlouvám, to snad nebude ani jedno natáčení, kdy nebudu mít nějaký povinnosti. Takže teď jsme vymysleli, že nám musíte, ne, nemusíte, ale chtěli bychom, abyste nám dali nějaké otázky, aby bylo co do speciálu. Takže dejte jakýkoliv otázky, ne, buď a nebo nedáme, dejte jakýkoliv otázky, aby bylo co dělat. A vymysleli jsme, protože není možnost, aby jsme natočili vlog přímo ve 3, protože bydlíme od sebe vlastně přes půlku republiky, takže to uděláme tak, že nahrajeme nějaký záběr ze Skypeu z webky, takže nás uvidíte z webky, na Skypeu budeme odpovídat na ty otázky, takže určitě něco napište, co vás zajímá, napište pod tenhle talk, jestli budete chtít, aby jsme nahrávali ty kody, nebo San Andreáčko Sampa. Radši ty kody. No samozřejmě, že jo, ale taky by se tam mohlo Samko objevit třeba. No a teď nechám zase kecat vás, protože mě už to nebaví. Nebo baví, ale už jsem moc ukecaný. Tak začneme novou sérii s tím Charliem, nebo vemem do té naší? Hele, tak jako mně je to jedno.
Můžeme dát ještě jednu úplně novou. A pokračovat i v téhle. No tak v téhle typ budeme pokračovat určitě. Řekli jsme si, že dokud nevyjde nějaký přelomový update Minecraftu, takže zůstaneme u téhle, takže bych asi udělal 2, ne? Asi jo. Že jeden tak by se hrál normálně u nás na světě, co hrajeme doteď, co máme 11 dílů. A pak, že by se udělal druhý, který by se updateoval, víš co? Jako postupně, aby... A nebo víš co? Co? Jenže tobě to asi neutáhne internet, ten Bookit, co? Mně asi ne, to je určitě. Že bychom udělali mody, víš co? Že bychom udělali server na Bookit, teda Bookit na server. Já mám Bookit server. Jo? A seká se, nebo ne? Ne, neseká. No tak to je fajn, tak to budeme natáčet. Teďkon jsme nebo já jsem se rozhodl takhle, vy dva máte smůlu. Že budeme natáčet novou sérii, ale bude to multiplayer Minecraft s modama. Co by na to? Jo, by šlo. Ne, jo, to vyšlo, ale nechtěl si říct pluginama. To je jedno. To je mody, pluginy, to je úplně jedno. No, Jako- mody jsou na single player a pluginy jsou na multiplayer. Tak tohle to jsou mody pro multiplayer a je to. Tak dobře. No je vidět, že jsem ajťák, víš co. Viď Ádí. Super, největší ajťák. No nápadovně. Tyjo, včera, jak si streamoval ty Vovka, prý jaký, a to bydlím na serveru, vole. Takže teda bude s pluginama teda mulťák a první plugin, tak jsem viděl s Ádím, jsme viděli něco jako Peklo na zemi. no, mor z pekla takovej. Takže se vlastně vám rozšiřuje peklo na zemi, no. Ne, jak nečekaně. No, ne asi. Takže to bychom mohli dát. Na to se celkem těším. Vůbec Tak nevím, jak to klidně, funguje. jestli to najdete. Já teda nevím, kde to můžu sehnat. Na fóru, ne? Minecraft. Já ti pošlu odkaz. Tak jo. Jsem netušil, že se v GTAčku jde odtahovat auto. Já mám oběd, já za chvíli budu muset jít. Na mě se vybodli, odjeli někam pryč, takže jsem bez oběda. Aspoň si sám doma. No to jo, no. Nejíš se, mám tu kocoura. A hada. Aha, no hady, že jo. A blbýho psa dole na chodbě. Tak Takže- co bychom ještě mohli říct? No to je asi všechno, co jsme chtěli říct, ne? A je to docela krátký. Taky si myslím. To jo, no, ale jako mě už nic nenapadá. A to pozastavíme a ještě se rozmyslíme, co řekneme. OK. Já se zatím skočím na oběd. Tak jo, jsme zpátky, měli jsme menší pauzu, aby jsme se dohodli, o čem budeme kecat. A jak jsme to nevymysleli. Hej, ale mě fakt vůbec nic nenapadá. Nějaký ne, že... Když to trochu protáhneme. No. Jo a všichni moji diváci, co sledujete, tak jsem se rozhodl, že buď skončím natáčení, nebo bych si dal možná menší pauzu. Nevím, trošku mě to leze na nervy a navíc, abych si udělal po natáčení tady z Battle Miners. Ano, takže... Smutná zpráva pro některé diváky. Smutná zpráva nakonec. To ano. No jestli to vůbec nějaký můj divák sleduje. Ale tak určitě. 1, 2. To zveřejní u sebe. To jo, ano. Takže, tyhle, normálně jsem okecený, ale teď mi fakt došly slova. Za to může Čásková, se vždycky vykecám při její hodině. Jinak podívejte se do popisku videa, budou tam nějaký užitečný odkazy. Třeba na náš Facebook a
tak dál. Částkový Facebook. Ta nemá Třeba. Facebook. Hm, Třeba To i na asi můj je. YouTube channel. Jo, ten tam bude taky. Jo, a chtěl jsem se zeptat, proč se Knedlík vlastně jmenuješ Knedlík? Proč jsi dal takovou přezdívku? To máš Hele, rád? to je vždycky tato otázka. Já nevím prostě, co na to odpovědět, to už mám takhle zapsaný v dětství. Takhle jsem získal vlastně ještě snad ve školce tenhle přezdívku. No a drží se to se mnou až doteď. A všem se to strašně líbí, tahle přezdívka. Víš, Jo. Ádí, Mně se nelíbí. Promiň. v pohodě, já to snesu. Mně se Adolf taky nelíbí. Jo. Tak už to Ty- zakončíme. No, to určitě. Už to začíná být Protože- trapný. Jo. No. Už je tady taky ticho po dešti. Ne, po bouři se říká si to. No, všechno důležité už jsme řekli, tak to končíme. To ano. Tak počkat, nechte mě aspoň něco říct. Okay. Takže opakuju podruhé všichni, co sledují, tak apríl, nechali jste se napálit, budu točit, pořád budu točit. A to Tak. můžete to už ukončit. OK. Tak čau příště. Čus, čus. Čau.